Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z The Kingdom, Two Crowns, DLC Deadlands, pokračujeme. No. Kde jsme? Máme katapulty, máme obranu, tady ten katapult je teda pěkně na pytel udělaný. Tady máme farmu. Můžu to, počkej, já to můžu ještě upgradeovat, že jo, tuhle. Hele, já to upgradeuju. A ono mi to teoreticky možná překope ty zdi? Nebo ještě nepřekope, nebo už nepřekope. Nevím. Máme peněz dost, tak mi pojďte dát i tenhle sud, tenhle soudek. Tady uděláme další farmu asi, že jo, proč ne, jako nic proti ničemu. A máme dva, co to je, dva lidi volný, tak pojďme dál, tady pojďme dalšího joudu si koupit. To by dáme peníze, vem si je, děkuju. Tady máme další volný stavaře, ale ty jsou směrem napravo. Tak mi pojď dělat tohle z toho. Já utrácím jak divej normálně. Jak divej, no psali jste, že by bylo fajn už zničit... Tady jsem prachy. Zničit nějaký portál, to jako každopádně, no, se tomu nebráním, ale zatím jsme byli strašně daleko od všech portálů, že jo. Tak ono, než oni tam dojdou, to je... Čečete taky jako kousek. A je jak jako štrika, takže... By bylo dobré... Prve se dostat tak nějak... Tak říkajíc jako... Na dostřel. No, prkínka. Hele, ty nezaměstnaný s plenkama, s čepicí. Pojď, tady máš peníze. Ty, on si to nevezme. Mi to spadne a ty si to vezme, jo. A vezmi si ten zbytek, nevezmeš, jo. No, tenhle ten tábor já nechci bourat. Ten by byl docela pěkný, jo. Ten by byl dobrý. Už jsme v pohodě. Tady musíme pokácet ty tři, jo, on už zapadá sluníčko, tak já se dál vydávat nebudu. Tři stromy, necháme tam jeden. Tohle rozhodně, tady to postavíme rozhodně, to je jasný, ale příští samozřejmě den. A postupně bychom mohli... Máme soudek? Počkej, to mi chcete říct, že tady je takhle jako na sobě nahňácaný katapult a... Počkej, to jako... Tady je katapult. Katapult a věž a... Já mám tolik peněz, že se mi to nikam nevejde. Tamhle stojí ten borec, co dělá ty kopijníky. Ale vedle toho, nebo nalevo je ta značka, že jo, která ukazuje směrem, ta cedule, která ukazuje směrem napravo. To prčic, jděte s těma penězma už nikam doháj. Ne, nechci. Dejte. Vědu mě na charitu. Prostě vezme jenom jeden zlaťák. A... To je budova katapultu, jenže já nemůžu koupit tu zápalnou. Zápalný nesmysl. To byl hezký zásah katapultí. Byl hezký katapultí zásah, tohle už byl horší katapultí zásah. Ten katapult při nějakým tomhle běžným útoku má tak 2-3 dobrý zásahy a pak je to víceméně zabitý. Pojďme sem upravit ty zdi. Možná... Počkejte, možná vytrénujeme nějaký lidi ještě na rytíře, protože já pošlu dva rytíře, pak bůh jak se vrátěj. Teď určitě se vydám útočit do vlny, že jo? Já vytrénu nějaký rytíře tady. Nějaký lučišníky potřebujeme. Jeden rytíř. Půjdeme doprava, já nevím, půjdeme zatím doprava, uvidíme kam nás to dovede, jako co s tím. Takže tak, a ty máš nějaký peníze tady, no to já nechci, to si vem, to si nech. Dobrá, tady můžete třeba tuhle tu zeď upravit, vylepšit, postavit, tak děkuju. A... Dobrá. Oh, wait, co to je, to je nový, to neznám. To neznám. Wow. Dej to sem. To je nějaký super duper meč? Oh, to neznám. Okay. No, jo, vidíte, tady je taky ta cedule. Mě to normálně hodilo. Mě to hodilo
tyhle dvě budovy dohromady přes sebe a já je nemůžu používat, nebo jenom jednu můžu používat. Co ten meč? K čemu je dobrý? OK. Tohle ještě upgradeujeme. Ty, já jsem bez peněz. Wait. Jo, to je pro rytíře, no jasně. Lepší meč. Wow, z něho je super duper mega popancéřovaný. A ještě, už má? Nemá. OK, teď je už. Teď je už na max. OK, dobrá. Hihi, wow. Nice. Tyjo, tak to neznám. To, tady se dostávám do nových těl. Já varuju všechny, kdo mi budou chtít napsat, jak co funguje, kde se co dělá, co mám dělat, co je dobrý, protože za prvý většina z vás, kteří tohle psali celou dobu těch sérií, už psát nemůžete, nebo můžete, ale já to nevidím, takže to... Já to nechci vidět. Já se omlouvám, já jsem vás žádal to, že to nechci vidět. Někteří z vás jste byli OK, super, děkuju moc. Někteří z vás jste to nepochopili a psali jste mi dál, co mám dělat. Já chci hrát tak, jak chci to objevovat, tu hru. Nechci si to dočíst v komentářích. A jestli to znamená, že prohraju teď, tak prostě hold prohraju teď. Co se dá dělat? Takový je život. Farmáři nám docházejí. Nebo nemáme je. My nemáme farmáře. Teď přičkáme noc a zautočíme. Jednoduchý. Jako facka. Jenže já tady potřebuju toho. Jo, vidíte, tady je to spojený, tady je hybridní budova normálně. Já nemůžu koupit tu zápalnou střelu, ten sud. Protože prostě najednou, bum, kopínk. Počkej, všichni rytíři tady mají... Nemají, myslím, že ten jeden je novej, že jo? Ne, je to je takovej poprus. Jde to sem. A pak bude zima a já budu tady brečet, nemám peníze. Zůstane to tady aspoň? Já si myslím, že ne. Uvidíme, otestujeme. Tak ono tady, jestli to spadne do vody, nebo jestli... To byl dobrý zásah. Palterál. Se mi vždycky líbí, když sejmou třeba 3-4 ty s těma rohatejma helmama. To je super. Jsou šmejdi, ty vydržejí dlouho. Tak, výborně. Dobrá, tak zautočíme. Jeden. A dva. Můžeme rovnou zautočit tři. Jo, jasně, zautočíme rovnou tři, protože to bude delší, že jo. Tak. Teda delší, protože bude rychlejší, tak. Opravte to. 20. To bude 20 bude ten. To bude vlna. To bude krvavý měsíc. Jaj. Ne. Já bych se tomu vůbec běhal, vůbec bych se tomu nedivil. Tebe, kamaráde, já zatím asi nepotřebuju. Ty jsi vlastně ten, co přidává ty bonusy, že jo? Jste to tam psali, že to není ten lítající, to lítající vlastně mám, to je ten, co přidává ty bonusy. Ten, já nevím, to je... Ten mi buď to úplně jako... Kde je ten portál? Víte, jak je daleko? Vidíte, jak to trvá, než tam dojdu vůbec? Už je půl dne za náma. Než ho zničím, je celý den a než hned nastane noc, že jo? A hned vyjde ještě třeba z jeho vlna, než to stihnu zničit, takže... Proto jsem se snažil dostat co nejblíž to šlo, ale... Nevím, jestli jsem toho jako... Já nevím, hrdinu pochopil dobře. Protože... mi přišel takový jako relativně... Ne. Jakože nic moc. Jo, že... jo, fajn, dobrý, můžu podpořit. Pasivně vlastně podpořím něco. Já nemám rád moc jako... Nebo takhle. Může ho někdo zabít? Tohle nesnáším na téhle hře. Tohle je tak naprosto nejretardovanější mechanika v téhle hře. Pardon, já se omlouvám, ale prostě je to tak. Oni zničí portál. Otočej se a jdou pryč. A je tam jeden ten nejobyčejnější, nejblbější nepřítel.
a sejme mi 4 lučišníky prostě. Oni ho nakonec teda jako nějak zabili, že jo, ale prostě málem jsem přišel o luk třeba nebo o něco, jo. Ne, to je takový hloupý. Proč se nemůžou otočit? Proč nemůžou bojovat? Tahle hra má strašně striktní mechaniky. A je jedno, to je jednu stranu, se mi to na ní strašně líbí na téhle hře. Že ta hra má strašně striktní mechaniky a jedno, jestli jsou jako, jestli se to někomu líbí nebo ne, prostě tak to je a nazdar. Jako nedělá kompromisy, jo? Že některé hry si myslím, že by třeba po čase, já nevím, to nějak upravili, změnili, zjednodušili, jo, protože je to moc složitý, ne, že vaše jednotky si nebudou otáčet, když na ně útočí nepřítel a nechají se zabíjet. Bude to tak. Jo, nebo nemůžete ovlivnit, kde se co postaví. Nemůžete ovlivnit, kdo na jakou jde stranu, což je jako logický, jo? To je ten hlavní princip té hry, jakože nemůžete, že jo, ovlivnit, kde co je na jaký straně, ale... Je třeba ta, jak se jmenuje ta hra, Ratropolis, to je podobný princip a... On je opancéřovaný, to si děláš s randizem. Já jsem to poslal úplně na špatnou stranu. OK, wow, to jsem nevěděl, že je opancéřovaný. Ty vole, OK. Oni jdou! No, vidíte to? Tohle, to je přesně o čem jsem mluvil. Ta vlna, to je strašně dlouhá cesta zpátky domů a tady nic není. Jo, to je ryb, OK, to je ryb. Oh, ne, ono se to, jo, oni vlastně, ježišmarja, a blbnu, a to je vlna potom po, jak se tomu nadávám, po zničení portálu, oni odejdou s úsvitem, normální vlny, normální jako běžný útoky neodcházejí s úsvitem, že jo, myslím, že, tam je nějaký útok, který neodchází s úsvitem, a to je, myslím, že to je normální běžný útok, ale tohle je jakože special vlna, která na nás vyjde, když zničíme portál. Ty vole, tohle musíme, ale jako... Tohle je strašně stupidní obrana. Tohle je strašně stupidní obrana. Já tady musím ale naverbovat ještě lidi, jestli tady jsou náhodou někde. Nejsou? Nejsou. Musíme postavit tuhle tu věž. Zeď. To musíme rozhodně postavit, protože to, oni než se stáhnou zpátky za tu druhou, co tam je. No tohle není o nic kratší, že jo? Boha jeho. OK. Dělejte hoši, musím naverbovat spoustu lidí. Hlavně jsem přišel o rytíře, který jsem měl z předchozích ostrovů, teď budu mít zase jenom 2. Nebo vlastně ještě jednoho mám možná. Katapult musíme postavit. Jsem se na to možná měl vykváknout na opravu té zdi tam. Jo, to jsem se možná měl vykváknout, protože teď bylo lepší opravit tohle a počkat. A pak opravit tam tu další. Jo, to jsem přesně chtěl, to víš, že jo. To si píš. Nechoď doprava, jdi doleva. Tak, utratil jsem veškerý peníze. Teď to radši na té levé straně ani nechci vidět. Hele, tady máme kováře taky, to je super. Tady jsem prachy. To je drahý jako svině. Počkej, kolik je to stojí? 12? Jo, ok. Cool. Je, on udělal třetí políčko tady. OK. Já myslím, že už půjde do té nové farmy. On udělal třetí políčko tady. Ježíš, tady je taky lidí. What? Ne, tady se to neto. Jsem chvilku myslel, že jsme tady taky jako o něco přišli, ale vypadá... Hej! Co to je za zvuk? To nemůže jako jít znova další vlna. To ne. To jsme si nedomluvili. To ne, takhle to nesmí fungovat. A tady je prostě zrada. To je bug, no. To je bug, to se nemělo stát. Se to postaví vlastně na stejném místě. What? 2! Síláš srandu ze mě! To nejde, ne, to není, no, ne. No, ne, to ne. To víš, že je, vole, měsíc. Sílaj. To ten se radši zavře. No, jděte hoši, jste mrtví všichni.
Ty fogo. No tady máme jedna, druhá zeď. OK, shit, tady další zeď, ale ta je neupgradeovaná. To je víceméně jedno, asi. Holy shit, já tam nemám ten katapult. Možná ho dostavili. Já jsem naverboval 3 stavaře a 2, jo, oni ho teďka dostavili a teď ho teprve sunou. No to tam ani nedojde, toho zničit cestou, OK. Ta zeď je tady opravená teda, jasně. A už jdou, OK. A to je vlna jako normál, nebo uvidíme, jestli bude něco lítajícího, nebo jestli budou ty obři, no. Jajks. Dobrá. Máme málo lučišníků tady. Já musím hodně zmražovat, abychom je brzdili. Tady to vypadá v pohodě, asi. OK, lítající. Jop. OK. Palte. No, ty jsou dobrý ty balisty docela. Oni jdou zmrazit, ale až jsou těsně před, jako až jsou nad zemí. On jde po mně, nebo co? O co mu jako jde? O co ti jako jde? Kam letíš? Šmejde. Pust ho. Kam letí? A jestli ho nezabili, tak letí dál. No tam mám ty střelce na věžích. Hej! Parchante, nech ho bejt. Kladivo tady moje. Oni ho zabijou tady. Ha? Pal, dělej, střílej. Výborně, ještě. To je málo. Znova. Ty vole, dobře ty. Tak. Ach jo. Jesus. Já nemám žádný lidi. Lidi. Já nemám žádný lidi. Lidi nejsou. Musíme verbovat. Výborně, pole. Jako peněz máme dost teďka. To je fajn, to je v pohodě. To není problém. Ten se jde. Vy to. Tady. Jsme nepřišli vozeť, OK, to je výborný. Tohle to já teďka dělat nebudu, to nestihneme před... Stihneme to? Nestihneme, nevím, jestli to stihneme. Dobrá, ty pojď sem, ty pojď sem. Portál teďka taky ne, to je daleko ještě, ty bláho. Je tady někde místo, jako kdy můžu stavit kolem toho tábora, nebo fakt musím jako poslat do háje? Ne, já nemůžu postavit kolem. Ne, já tady nemůžu kácet vůbec. Ne. Možná... Ne, to je všechno strašně daleko. Oh, do Pekinka. A já jsem unavený. Oh, to je skvělý. Oh, to je bomba. To jsem si přál. No, já nemůžu tady nikde pokácet stromy. Tady nejdou pokácet stromy, takže... Já nepostavím... Ty běžíš ty srnko za mnou, nebo před... Utíkáš před démonama? Srnko jelene. Já nepostavím, neobestavím ten tábor. Já buď to musím nechat a mít takhle krátký svůj tábor, anebo... Takže tady nemůžu kácet. Hm? A nebo prostě to poslat do háje. Je tady někdo, kdo jsem všechny naverboval? Asi jsem všechny naverboval. No už je dobrá tedy. Tak jo, ono už je noc, že jo, už je večer. Ty ježišmarja, tady může postavit zeď, to jo, to je fajn asi, ale... Jako musím, protože aby se mi rozdělili ty dvě budovy zabagované tam, to jo, protože já takhle nemůžu kupovat zápalné sudy. Jo, to je zásah hoší. Tady by to chtěl taky naverbovat nějakého toho kopíníka. Ty kopíníci, oni přijde, že oni umírají postupně. Jakože oni je zabíjejí trošku, je nějak zraňujou nebo něco. Občas se mi zdálo, že jak oni tam jako dloubají do nich, do těch nepřátel skrz tu zeď, tak prostě chvílema jakože jsou... dostávají čas od času nějaký zásah, že jo, a prostě po čase jsou mrtví, že... Ty by někdo za tady utočit neměl, ne? Vlastně, ty bude klid. Já myslím, že vždycky klid je po tom hnedka, po tom tom, ale... OK, je klid, dobrá. Tak my se... No, my se rozšíříme tady. To jdeme rovnou, nebudeme čekat. Tady mi to teda zkrátí lovný
územíčko, no. To je škoda. Tady toho nebude za stolik. Ale jako máme farmy, no, tak dobrý, no, tak tohle bude muset stačit. Máme farmy, tady tohle už musím nechat. To se už prostě hold nedá. A tady můžu postavit tu věž, ještě, to vyšlo taky. Kdybych potřeboval strašně rychle dojít na druhou stranu, ale to nezvládneme, já musím tady zůstat, setrvat a stavět tu zeď. Abychom ji měli na max. Až se přesuneme sem, tak já můžu jít pak doprava, že budeme blíž tomu místu, kde jsme zničili ten portál, a můžu tam vybudovat vlastně svůj ten portál pro mě, pro vlastní potřebu, řekněme. Tak a nevím, jestli si ho udělám jako jednosměrný nebo obousměrný. Jo, jako jestli si pak postavím někde ten druhý konec. On jako obousměrný je dobrý, když ho máte v rámci svého území docela. Jako ideální, jo? Že se můžete třeba hobnout tady, tak můžu se přesunout odsaď a na druhý úplně konec svého území. To je fajn, to je ideální stav, ale Tahle věžička by mohla stačit zatím asi. Oni proti těm lítajícím to bude blbý, že jo, protože já nemůžu postavit sud. Dobrý, chvilku jenom trvalo. Myslím si, že to je tím, jak je rozestavěná ta zítka. Dobrý, no, tady se ho moc neulovíme, to je škoda. Ale jo, farmy budou. On to sune dozadu, jo. On to sune k tomu. On to je naprogramovaný, aby to bylo u katapultu. Dobrá, no, to stihneme a stihneme postavit maximálně tuhle stůl. Zeď tu druhou už nestihneme, asi, nebo nebudu to riskovat. Tak, řekněme, jo. Necháme tuhle, oni ti ještě vylepšej. Ona stačí. Máme katapult zápalný, to je dobrý. Tady sám to nechal tohle joudu, to je fajn. Tady máme peníze, nabereme. Peníze jako šlupek. Postupně si vyupgradujeme ty rytíře teda, to by taky nebylo špatný. Dostavíme ty zdi ještě, protože ty tady taky chybějí. Ty nejsou. Dva lučišníky a jednoho stavaře ještě postavím. Tak, vlevo musím verbovat lidi, tam nemáme. Jako stavařů mám dost, oni se relativně nudějí, ale tady je kladivo dokonce. Pak když je potřebujete, když je nouze o ně, že jo, nebo když prostě vás poničí a potřebujete rychle opravovat, stavit, tak jich potřebujete víc najednou. Ach jo, tohle ta strana je taky taková. Tady mám dvě farmy nepoužitý. Ten byl krásný. To bylo krásný. Ježiš, to jsou střely normálně, vy dostanete přidáno. No, tak jo, jsem to zakřikl, tak nic. Ještě vám seberu plat. To bylo úplně mimo, ten jeden projektil, hele. Já jdu naverbovat lidi, protože ty mi fakt chybějí. Hele, když se rozšíříme sem, což můžeme, tak pak je tady tohle, pak je tady most a pak je tady velký prd. Takže to jsme pěkně v loji. Takže musím pokácet tyhle z ty srandy. Jo, no a jenže pak už je tady zase tábor. Ty vole, to je docela špatný. Ty lidi jsou kde? My jsou schovaný. Ty vole, vrať to, dej mu to. Oni jsou schovaný. Okay. Tady to pokácejte, to je fajn, to je dobrý. Se mi sem nechce moc rozšířovat, teda abych pravdu řekl. Dík, kámo, mám tolik peněz, že mi to přepadává, chci jim zpátky. Tady jsou noví lidi, ne? Hele, něco si vemte, něco mi dejte, anebo travujte, to je úplně jednoduchý. Ten katapult, tu budovu s tím katapultem bych potřeboval blíž k té zdi, tohle je strašně daleko. Přidejte tam tohle.
To kladivo tady furt zevluje z nějakého důvodu, nevadí. Upgrade tuhle zeď, protože to je druhá, do který se budeme stahovat, když něco. Jo, já bych vlastně na ty protiútoky jejich vlastně si mohl vzít toho ještěráka, já vím. Budete psát zase, jsi směl vzít na ten útok toho ještěra. Proč jsi nevzal ještěra, když si útočili? Sad tady jsem zvyklý. Tak. Loď bychom mohli začít možná už taky trochu řešit asi, nebo minimálně do toho stopím peníze nějaký. Tak, no řešit, no, aspoň ten základ. Hele, můžu tady postavit tohle, můžu, výborně, dejte tam sud. Teď máme nějaký. Tady to je ideální, normálně, hele, hnedka vedle toho katapultu, jo, to je prostě boží. To se mi líbí. Je, hej, postavte tu zeď. Dělejte, vylepšete to. Zastihnete, hoši. Máte jaký peníze vůbec tady na téhle straně? Já myslím, že tady jste úplně totál bez peněz, že jo? Jako totál. To je šílený, ok. Postavíme zeď, příště postavíme portál. Asi, možná uvidíme. Ne, mě ta budova zmizela, teď se to prohodí. No, to jsem to měl nechat. To jsem měl radši riskovat, že prohraju a mít budovu s katapultem hnedka vedle zdi, a než to zase resetovat. Hele, ale makej, oni jdou zpátky totiž zase, ne, ježišmarjo, to jsou, to jsou blbouní, oni jdou zpátky, to, dělej, dostav to! Ne. No! Pojďte, dělejte! Ne! Kopítík, to je. Pojďte zpátky, dělejte tyhle, ty tam útočej už. Určitě. Palte, ještě ne. Až vám řeknu. Už útočej. Připravte se k palbě. Zmrazím je. Ať jich je víc najednou. Tak, hořte, šmeji. Zhořte. Výborně. Hej, on mi ukradl peníze. Ha, easy peasy. Tak. Oh, on ho zabil ještě. On ho chtěl zabít. To je borec. Borec na konec. 28 minut. Borec na konec. Přesně tak. Borec na konec. Tak jo, helejte si, já jdu tady postavit ten portál. Na to určitě do příště zapomenu. Plam, tady tohle, to, že ho jako stavím, že jo, myslím, jako, že na to zapomenu. On je strašně daleko, oni ty lidi tam nedojdou možná ani. To je to, že vodu, pokud stavím v určitý vzdálenosti od té své hradby, tak že je to jako třeba dost daleko, tak oni tam ty stavaři ani nedojdou. Ok, jdou, tak nic. Ale občas je to dost daleko, no to je jedno. Každopádně, no, tohle bude pro dnešek všechno z téhle série, nebo z téhle série, z tohle dílu. No, tahle série začíná trošku ztrácet, nebo trošku hodně ztrácet na sledovanosti, což je jasný, třetí série, kdy se tady snažím o něco a ono furt ne a ne a ne. A já se snažím a ono ne a ne a ne. A takže je možný, že se stane, že třeba budu hrát jako mezi videama, abych to trošku popohnal, pač. Není, je zbytečný to nějak jako natahovat asi, dělat z toho zase nějakých, já nevím, kdo ví kolik epizod, takže velmi pravděpodobně se může stát, že třeba příští epizoda se odehraje až po nějaký době, jakože, že jsem něco odehrál už a tak dále, takže no, uvidíme, ale uvidíme, jak já si vždycky plánuju, ale ono to záleží, jaký budu čas, že jo. A to teďka tolik zase není, takže to já si můžu plánovat, co chci, ale já víte co, člověk míní a jak to bývá. No, dobrá, pro dnešek všechno, mějte se krásně, děkuji vám za sledování videa, pokud se vám líbilo, dejte like nebo napište komentář a jo, my se uvidíme zase někdy příště, tak čau. We'll be right back.